Násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 20, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte všechny součiny, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 14, vybarvěte žlutě. Tak nejdřív jdeme počítat, tak si zase můžete zavřít oči. Já budu říkat příklady a pokud je, budete říkat ty výsledky dřív než já, tak počítáte rychle. 4 krát 3 rovná se 12, 8 děleno 2 rovná se 4, 4 x 2 rovná se 8, 6 děleno třemi rovná se 2, 9 krát 3 rovná se 20.

6, 0 děleno 3, 0. Tak, to by stačilo, ještě tady nějaké příklady jsou, ale musíme si ještě říct to druhé. Tak, co tady je napsáno? Všechny součiny, jujda. Co to je součin? Součin je výsledek čeho? Násobení. Takže pozor, musí mě zajímat jenom příklady na násobení. A teďka co? Větší než 4, takže číslo větší než 4 a menší než 14. Tak co tomu odpovídá? Musí to být součin. 12 se tam vejde, 8 se tam vejde, 27 ne, 18 také ne, 9 to se tam vejde, 6 se tam vejde. Tak zkusím, jestli jsem to udělal dobře. Jo, mám to dobře. Tak fajn. Tak pozor, ty příklady, ať jsou dobře, a dejte pozor na to, že máte v žlutě vybarvovat jenom součiny, pro které platí tohle.